Václav Zemler. Teď spadne ze strany. Já samozřejmě nevím, jestli to pije. Na druhém místě Karel Hejný. Bravo! Vykonal si ten závod. Buď leží nebo běží. Jak máš děkoval pouze Tomášovi a Verče, děkuju všem. To jsem tam musel nechat pro tebe. Dobře. Co máme? Ještě štafetu. Jo, proto. Na prvním místě mezi štafetami se umístí